No a vás to možná budou utkat. No a veteráni Vlašiza vyběhli, nastavují vysokou laťku, doufujeme, že se jim to povede, samozřejmě. Thank you.
Ano a ženy z Lišnice mají vyběhnuto. Vypadá to skutečně. Se mají vyběhnuto. Vodu už mají takto. Mají vyběhnuto. Nalývačka vypadala skvěle. Vidíme to. Na základně jenom otečka. Otečka, Mladí hasiči jsou připraveni.